Je pondělí 20 hodin a to znamená, že začíná další díl pořadu neziskovky s Lenkou Roštukovou. Dneska si představíme spolek SONC, sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých České republiky. A povídat si budu s prezidentem spolku, panem magistrem Lubošem Zajícem a jeho kolegyní výkonnou ředitelkou paní magistrou Veronikou Pokornou. Hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, SONC, sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých. Komu pomáháte, co děláte, je asi celkem jasné. Každopádně, prosím, představte nám trochu vaši organizaci. Tak já bych nejprve řekl pár slov k historii, úplně kratoučce. Naše organizace navazuje na dřívější spolky, které už vznikly na začátku 20. století. Mezi válkami fungovaly, pak po druhé válce byl svaz invalidů a pak od roku 89 tady kratoučce působily do roku 1996 dvě organizace, které se pak sjednotily v tom roce 96 a proto jsme sjednocená organizace nevidomých a slabozrakých. No a od té doby už fungujeme v této podobě, takže skoro už čtvrt století. Pane Lubuši, diváci na kamerách vidí, každopádně posluchač ne. Prosím, řekněte nám, co máte za přístroj na klíně. Tak to, co používám pro poznámky a mohu si číst, se jmenuje brailovský řádek a tam mi ukazuje v brailově písmu jakýkoliv digitální text. Takže to má nějaký USB port, tam nahrajete jako do počítače ten text a on to převede do toho brailova písma. Třeba tak, lze to připojit k počítači, k mobilnímu telefonu, může to komunikovat přes Bluetooth nebo i přes ten USB, o kterém jste mluvila. Kolik stojí takové zařízení? Takové zařízení dnes, to, co tady mám, to má 40 znaků a to stojí kolem 80-90 tisíc a jsou různě dlouhé ty řádky. Je to poměrně drahá pomůcka. Dá se tam nahrát třeba celá kniha? Ano, ono, ten řádek má nějakou svoji interní paměť, ale v podstatě důležitější je to zařízení, se kterým pracuje. Takže já můžu mít iPhone, k němu připojím přes vzduch, přes Bluetooth a všechno, co mám v iPhoneu, a tam víte sama, že se vejde spousta knížek, tak si je můžu číst. Děkuju. SONC samozřejmě pomáhá, poskytuje služby nevidomým a slabozrakým. Jaké služby? Tak obecně napomáháme tomu, aby osoby se zrakovým handicapem mohly plnohodnotně žít společensky i pracovně. Z těch našich služeb uvedu nějaký kratší výčet, jejich opravdu široká škála. Tak určitě se zabýváme obhajobou práv téhleté naší komunity, zapojujeme se do různých legislativních procesů, sdružujeme osoby s vážným zrakovým handicapem, poskytujeme registrované sociální služby s cílem aktivizovat je, poradit jim. Vyučujeme práci s počítačem, provozujeme knihovnu digitálních dokumentů, která má vlastně zpřístupnit psané texty, provozujeme navigační centrum, které má na pomoci s pohybem v prostoru, vydáváme časopis Zora, který je vlastně specificky vydáván pro naši cílovou skupinu, to znamená pro slabozraké ve zvětšeném černotisku a pro nevidomé buď v audioverzi, anebo v brailském písmu. Potom prodáváme kompenzační pomůcky v našich prodejnách a na e-shopu, věnujeme se výcviku vodicích psů, odstraňujeme bariéry a další, spousta dalších služeb, s tím, že i na naše služby navazují ty, které poskytují naše zřízené organizace, které vyučují prostorovou orientaci, chůzí s bílou holí a další. Snažíme se skutečně dostat až k tomu koncovému uživateli. Máme hustou síť našich regionálních takzvaných odboček, takže skutečně v každém větším městě nás naleznete. A pokud byste měli někdo zájem o bližší informace anebo případně přijít na naší odbočku, tak samozřejmě informace najdete na stránkách sonc.cz. Děkuju. My se k jednotlivým projektům a činnostem ještě v průběhu vysílání určitě dostaneme. Mně napadá vlastně, jaké největší mýty kolují o nevidomých. Tak těch mýtů je samozřejmě docela hodně. Zkusím si na některé vzpomenout. No tak třeba se obecně myslí, že nevidomí mají od narození lepší všechny ostatní smysly. Hmat, čich, chuť. Ono to tak samozřejmě není.
nevidomí, když se narodí ten člověk a nevidí, tak má ty ostatní smysly stejně vyvinuté jako kdokoliv jiný. Jenom tím, že je více trénuje, tak postupně se je naučí více využívat. Takže to je jeden z mýtů. Dalším takovým mýtem, který člověk občas slýchá, je, že nevidomí musí být všichni hodní, nebo možná i trošku pasivní. No tak to tak samozřejmě není. Jsme jako každý člověk, někdo má více lepších vlastností, někdo máme více horších vlastností, někdo je nepříjemný, někdo je veselý. Je to úplně stejné jako u ostatních lidí. No a kdybych třeba ještě měl říci nějakou takovou otázku, kterou často dostávám od lidí, když mě potkají a já jdu někde po ulici s bílou holí, tak se mě často ptají, proč nemáte pejska? No a samozřejmě, že někteří nevidomí používají vodícího psa, aby jim pomáhal při orientaci, ale mnozí zase ne. Ona taková starost o pejska není tak úplně jednoduchá věc. A ten vodící pes zase vyžaduje, aby mu člověk hodně přizpůsobil denní režim a to třeba při velkém pracovním vytížení není úplně ideální. Já se musím zeptat, protože to mě vždycky hrozně zajímalo. Pane Luboši, jak si teď tady představujete to prostředí, ve kterém sedíte? Kromě toho teda, že je to tady trochu překážkové pro vás. No tak já díky echolokaci mám jistou představu o tom, jak daleko je za mnou stěna, jak daleko je třeba stěna vlevo ode mě. Takže jistou prostorovou představu mám, ale prostě vychází z toho, jak tu místnost vnímám sluchem. Děkuji pěkně. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme spolek SONS, a to tedy sjednocenou organizaci nevidomých a slabozrakých. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých v České republice. A mými hosty je pan magistr Luboš Zajíc, prezident spolku, a jeho kolegyně výkonná ředitelka paní magistra Veronika Pokorná. Tak, probrali jsme toho už spoustu, každopádně vy máte i speciální navigační centrum. O co se jedná? Tak je to jedna z našich poskytovaných služeb, která vlastně vede k tomu, že můžeme pro člověka, který potřebuje, má vážný zrakový handicap, například vyhledat nějaké dopravní spojení nebo itinerář nějaké cesty naplánovat. Je to samozřejmě zcela jiný popis trasy, než vlastně poskytnete člověku, který vidí, protože se nemůžete opřít o vizuální dojmy, nějaká třeba velká budova, barevná, u té zahnete doleva, takovým způsobem to nejde. Takže je to velmi specifický popis trasy pro toho člověka, který na tu cestu nevidí. No a v rámci navigační linky je taky možnost vlastně poskytnutí takového vlastně takové vzdálené asistence, kdy si člověk se chytrým telefonem vlastně skrze kameru a to povídání na tom telefonu může zajistit toho vzdáleného asistenta, který mu pomůže, ať už při té cestě, když někde se mu podaří zabloudit, nebo v domácnosti například zapnout nějaký spotřebič, pračku, anebo také už jsme řešili vyhledání nějakého zaběhnutého domácího mazlíčka. To je chytré. A jak to v praxi, to navigační centrum funguje? To znamená, že třeba tady pan Luboš chce jít někam na nákup, kde ještě nikde nebyl, ale mají tam něco, co on potřebuje. Tak jak si to vlastně v praxi tu cestu naplánuje? No, tak sdělí cíl cesty a Luboš je možná z praxe. No tak musím vědět, kam chci jít. Tak budu znát, na internetu si vyhledám adresu toho obchodu a navigačnímu centru sdělím, že potřebuju na tu a tu adresu, aby mi řekli, kde je třeba nejbližší zastávka MHD, nebo že tam dojdu pěšky ze svého domu. No a oni mi popíší tu cestu kudy, tak jak Veronika popisovala. Děkuju. Vy ale kromě navigačního centra máte taky knihovnu digitálních dokumentů. To ano. A ta knihovna je speciální v tom, že
jak v běžných knihovnách najdete spoustu knížek psaných běžným písmem, tak v naší knihovně jsou ty dokumenty uloženy v digitálním textu. Takže si je člověk stáhne do počítače a z toho počítače si je pak může číst několika způsoby, buď umělým hlasovým výstupem, takže to jste možná někdy slyšeli, jak mluví počítač, dneska už mluví moc krásně, srozumitelně, dříve to bývalo složitější. No a nebo si je ty knihy mohou číst lidé právě třeba pomocí brajlského řádku, jaký tady já teď mám a o kterém jsme tady mluvili. Takže to je velmi důležitá služba, která nám umožňuje číst spousty knížek a novin i časopisů. Všechny tyhle ty věci v té knihovně máme. Ještě jedna věc z praxe mě zajímá, pane Luboši. Když vám přijde SMSka, tak vy si ji nepřečtete. Jak to funguje? Já si ji nepřečtu tak jako člověk, který vidí, ale přečtu si ji tak, že v telefonu mám program, který umí mluvit, je tam hlasový výstup, takže ten hlas mi tu SMSku přečte, ten umělý hlas. No a nebo zase Pražský řádek, stále na něj narážíme. Skvělý, děkuju moc. A třeba když vám přijde domů doporučený dopis z nějakého úřadu? Tak tam mám taky několik možností naštěstí dneska. Nejradši bych ho dostal datovou schránkou, protože bude elektronický a už ho nebudu muset převádět. Ale když mi přijde opravdu papírový dopis, tak použiju skener připojený k počítači, naskenuju, rozpozná mi to program počítačový a zase přes počítač přečtu. No a nebo bych musel použít někoho vidícího, komu důvěřuji, kdo mi ten dopis přečte. Děkuju. Ještě jedna otázka k Brailovu písmu. Co vlastně si člověk nevidomý nebo slabozraký může všechno přečíst za knížky? Knížek v Brailově písmu vychází, řekněme, středně, nechci říct hodně, ale zase na druhou stranu dostatek. To mluvíme o tom Brailu, který je klasicky tištěn na papíru, tedy tištěn na tiskárně. V tom Brailu vycházejí normálně knížky beletrie, detektivky a tak dále, ale přece jenom je to drahá technologie a je to omezené to množství. Ale Brailovo písmo lze v něm samozřejmě psát i speciálnější věci jako noty nebo matematické zápisky. Je důležité pro psaní si poznámek třeba. No a zase opět jsme u toho digitálního textu, že já se s Brailovým písmem nejčastěji opravdu setkávám v té podobě, kdy mi interpretuje nějaký digitální text, protože dneska těch digitálních textů všichni máme kolem sebe spoustu. Takže já jsem právník a vlastně jsem žádný zákon v listinné podobě nikdy nečetl. Všechny zákony jenom v tom digitálu. Děkuju. Já se ještě zeptám, protože pro mě, já vidím, jak tady na tom předsvakáváte. Čtete si vlastně v průběhu našeho povídání a pro mě je to prostě rejže rozsypaná, když to fakt řeknu prostě laicky. Jak složité to je, nebo jak to vlastně v praxi vypadá, funguje? Tak není to rýže, má to systém. Na každé písmenko mám okénko, které má nejvíce 6 bodů. A podle toho, který z těch bodů, jestli je to, jsou to dva sloupce, které mohou mít 3 body, takže když je mám vlevo nahoře, tak je to A. Když budu mít 2 body pod sebou, je to B. Když bych měl všechny body kromě toho vpravo dole, tak to bude Q. A podle toho já mohu jedním prstem, bříškem prstu, nebo používám 2 ruce, 2 ukazováčky a mohu si normálně celkem rychle číst. Děkuju za odpověď. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých.
Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídáme o sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých v České republice. A mými hosty je pan prezident organizace nebo spolku, pan magistr Luboš Zajíc a jeho kolegyně výkonná ředitelka paní magistra Veronika Pokorná. Tak, vy ale teďka na podzim se svojí organizací nebo spolkem chystáte spoustu akcí, tak nás prosím na nějaké pozvěte. Určitě rádi. Nás čeká teďka za zhruba měsíc náš sbírkový trojden. To znamená, že naše sbírka Bílá pastelka vlastně vrcholí a odehrává se v ulicích. Doufám, že mnoho z vás zná už z let předchozích. Studentské dvojice vlastně obcházejí s kasičkou různé ulice a různá další prostranství a vybírají finanční prostředky právě na podporu našich služeb, na financování našich služeb. Ty sbírkové dny jsou od 10. do 12. října, takže určitě povšimněte v ulicích a budeme rádi za příspěvek, respektive za nákup naší bílé pastelky, která je symbolem celé sbírky. 12.10. zároveň na Václavském náměstí proběhne jako takové drobné vyvrcholení koncert, jehož se, nebo v rámci něhož vystoupí Vojta Dyk, Honza Maxián, uskupení The Big Braille Band a další umělci právě i z řad nevidomých a slabozrakých. Tak to by bylo z té sbírky taková jako klíčová témata. A pak ještě jedno konkrétní pozvání na náš den otevřených dveří, který se odehraje v sídle našeho spolku na adrese Krakovská 21. Bude to 8. listopadu a určitě vás všechny zveme, protože si budete moci právě trošku jako v úvozovkách osahat ty naše služby, podívat se, jak v praxi fungují. Budeme tam mít různé haptické prvky, které se dají rozpoznávat jiným způsobem než zrakem. A zkrátka je to takové poměrně zábavné a interaktivní, takže budeme moc rádi za hojnou účast. Toliko asi k těm klíčovým akcím, teď, které nás čekají. Když jste mluvili o těch sbírkách, pojďme připomenout ještě ty důležité datumy. Tak sbírkové dny v ulicích 10. až 12. 10. 12. 10. koncert na Václavském náměstí a 8. listopadu den otevřených dveří na Krakovské na Praze 1. Super, děkuju. Těm sbírkám, jak moc složité je v dnešní době ufinancovat vaši organizaci? No, samozřejmě, že to složité je a možná ještě více bude. Naše organizace čerpá dotace od několika ústředních orgánů, tedy od ministerstev. Samozřejmě čerpáme i od krajských úřadů, zejména na registrované sociální služby. No a samozřejmě je pro nás důležitý i ten privátní sektor, firemní dárci, fyzické osoby. A tam samozřejmě je velmi podstatná sbírka Bílá pastelka. A nebo pokud v ulicích nebo spíše tedy v nějakých provozovnách potkáte vodící psy, tak kasičky v nich sbírají často také na naší organizaci. Děkuju. Ještě k té praktické záležitosti. Dost často se mi v Praze stává, že vlastně vídám nevidomé lidi na přechodech nebo různě v ulicích. Mám někdy tendence k ním přijít a zeptat se jich, jestli potřebují pomoci, nebo často přemýšlím, jestli je to třeba neobtěžuje. Jak se mám v takové situaci nejlépe zachovat? Tak pokud k ním přijdete a zeptáte se jich, jestli tu pomoc potřebují, tak to děláte úplně nejlíp, jak můžete. Chyba by byla, kdyby někde stál nevidomý a nevěděl kudy a chodila by kolem něj spousta lidí a nikdo by se ho nezeptal. A také by bylo špatné, kdyby, a občas se to taky stane, že nevidomého někdo popadne za ruku a vede ho třeba tam, kam vůbec nechce. Takže právě to verbální oslovení, kdy dojdeme k tomu člověku tak, aby věděl, aby ta vzdálenost nebyla, aby byla blízká, popřípadě ani dotek ramene nevadí, aby ten člověk věděl, že mluvíme na něj a pomoc nabídnete, tak je to úplně optimální. Ta verbální komunikace je prostě strašně důležitá. A může se stát, že ten nevidomý pomoc odmítne, pak to neberte jako nevděk, pravděpodobně tu trasu prostě zná a ví si rady, ale taky často tu pomoc rád přijme. Děkuju. Teď jsem měla otázku a mám okno, ale jak výkladní skříň? Jo, to jsem se chtěla zeptat. Když vlastně vy někam jedete, tak jedete
veřejnou dopravou. Jak vlastně zjistíte, když stojíte na tramvajové zastávce, co vám přijelo za tramvaj? Tak nejpřirozenější nebo možné je se zeptat, pokud tam někdo stojí, což nevědomí ne vždycky úplně přesně ví, ale také máme bezvadnou pomůcku k dispozici a to je takový vysílač, který, když člověk stojí dostatečně blízko předních dveří, tak spustí, tam zmáčkne tlačítko na té vysílačce a ono se spustí hlášení, možná jste to někdy zaslechli, linka 22, směr Bílá Hora a už člověk ví. To jde z té tramvaje přímo. Ano, takže, ano, takže ta krabička je propojená. Krabička spustí, je to vysílačka, takže po vlnách spustí zařízení, které je přímo v tom dopravním prostředku. Takže ten řidič toho dopravního prostředku vlastně nemusí nic dělat. Ten nedělá nic, ano. A když naopak jste v tramvaji, oni tam z 80, z 90% hlásí ty stanice, ale může se stát, že třeba nehlásí, tak jak víte, kde máte vystoupit? Tak když nehlásí a všimnu si toho včas, tak se taky včas zeptám. No a když náhodou nehlásí nebo hlásí špatně a já si toho všimnu pozdě, tak prostě přejedu. To se také stává. Ale naštěstí ne úplně nejčastěji. Dneska ty dopravní prostředky, už to hlášení velmi často opravdu funguje. Děkuju. Budeme končit. Je něco, na co jsem se nezeptala a co byste chtěli ještě říct? Já si myslím, že jsme snad pokryli vše, takže za mě bych se s posluchači rozloučil a věřím, že se potkáme třeba při té sbírce Bílé pastelce. Moc děkuji za pozvání. Nemáte zač. Já děkuji, že jste přijali pozvání do pořadu neziskovky. Třeba se tady dnes nevidíme naposledy. To byl pan prezident spolku, pan magistr Luboš Zajíc a jeho kolegyně výkonná ředitelka paní magistra Veronika Pokorná. A bavili jsme se o sjednocené organizaci nevidomých a slabozrakých v České republice. Teď už se ale pro dnešek loučím. Mějte se hezky a příští týden opět naslyšenou.